Prosím o pomoc. Hledám holku, která jela dne 11.4.1993, dnes už starý kolo, autobusem ze zastávky na Kozíce. Byla vysoká přesně asi 163,3 cm. Jela malým žlutým autobusem, na kterým byl nápis Doria, asi na fotbal, nevím. Jela směrem na Vlašimský vrch, na Vlašim. Když bych se na ní podíval, tak byla oblečená celá do černa. Ale černoška to nebyla, ne. Měla malou bílou tašku. Já jsem se na ní díval pořád, protože jsem se do ní hned zamiloval. Ona se na mě nedívala skoro vůbec, a když, tak se tak divně tvářila a takhle dělala. Nevím. Kdyby jste jí náhodou někdo znal, a nebo věděl, že ji ještě někdy uvidíte, tak mi prosím vás pište na telefon 604 729 765. Tady jsem si připravil takový malý náčrt, jak asi vypadala, plus mínus. To by bylo ode mě asi tak vše. Já věřím, že s vaší pomocí ji najdeme. Děkuju.